Nic se, Libore. Prostor dynamických ukázek se s vámi loučí a zároveň přeje příjemný den Celní správa České republiky. Dámy a pánové, viděli jsme ukázku zadržení nebezpečných pachatelů pašujících cigarety. Představila se nám Celní správa České republiky a Finanční správa Slovenské republiky. A ukázku nás provedla poručík bakalář Marie Volková, tisková mluvčí Celního úřadu pro Olomoucký kraj. Blíží se nám 11. hodina a přesně v 11 hodin na ploše dynamických ukázek přivítáme hejtmana Moravskoslezského kraje, pana Miroslava Nováka, ale ještě předtím se zhruba za 2,5 minuty můžeme těšit na představení vojenské historické techniky. Uvidíme tančík Praga AH4 SV. Touto ukázkou nás provede pan Josef Daněk z Vojenského historického ústavu, kterému už tímto předávám slovo, aby nám tento tančík mohl představit. Ale možná počkáme, až ta ukázka začne, což bude zhruba za 1 minutu. Dostal jsem právě teď aktuální informaci a rád bych připomněl, že ještě v průběhu dopoledne zhruba v 11 hodin a 21 minut se můžeme těšit na společný průlet švédských strojů Draken, Tunan, Viken a taky Gripen. Tyto stroje se nám pak v průběhu odpoledne představí samostatně. Z letových ukázek dneska